Čau, zase jsem tady. Dave, profi amatér se svojí Kijou. Hele, rozhodl jsem se, že trošku tu Kiu změním. Mně se takhle nelíbí, jak je. Tak jsem se tady pustil do nějakých oprav. Jo, je to takový děravý pěkně. Ale to je jedno, zelený kit se skleněným vláknem. Mrdám to. Bez tak těžko říct, jak dlouho to auto mít budu, jestli neskončí na vrakáči pak. Žádný velký investice, je to low budget auto, koupil jsem ho za 7, takže už teď jako jsem tam tak zapadl celkově. A takže jdem dělat další úpravy. Takže sleduj dál tohle video a třeba uvidíš, nevím co. Nic, končím, čest. Tak, zatím zelený kit se skleným vláknem, no to nejhorší. Zbrousím, zapadlám to žlutým ještě do hladka a pak uvidíš, co se bude dít dál. Budeš muset dneska dokoukat až do konce asi, abys to viděl. Nebo ono ti to dojde v průběhu, ale uvidíš, no. Did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before, darling. You were never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge, darling. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees. Pěkně se to schová. Důležitý, aby to vypadalo hezký. To, že to vyleze znova, to je mi jasný. Případně sežnu nějaký pěkný vrata a vyměním je celý. Takhle stačí. Takhle to bohatě stačí. Aktuální stav, nevím, jestli bude vidět. Teď už asi poznáš, o co jde. Ano, správně. Celolak. Válečkovou metodou. Ale dneska už na to seru. Barvit budem zítra. Na malování jsem si to dal dovnitř, jo. Už to mám olepený. Nejhorší tady ty gumy. Nesnáším to lepení. No, každopádně jdu to umýt lihem. A jde se válečkovat. Jako takhle to taky vypadá zajímavě zbroušený. Fresh like the morning, mouth wide open like they yawning. Every time they see me, they in G-Shock. Homie, this is too far. Homie, I feel too alive. You can see me like Illuminati. You can see me like Illuminati. But I'm shining so bright, so bright. Don't come and try to share some of this light, no. Give me a beat and I control it like a maestro. Ladies on a mission, they be trying to get me wiped up. Shawty, wait a minute, can't tell if I like ya. Gotta make sure you know how to shake it like a bartender. Team with me and they all winners. And you know we ballin' all winter, all summer. Jewelry around my neck is lightning, but I'm all thunder. Keep coming with it. Keep coming with it. Nátěr hotovej. No, nevypadá to úplně marně. Co? Není to nejhorší. Dáme ještě jeden. Bude to fešák. No, druhý nátěr. Vypadá to k světu. Jsem zvědavý zítra, až to uschne. Až to budu skládat. Jak to vlastně bude. Tady mám ještě nastříkaný kufr. Vyčerná, ten jediný byl světlej. A tady mám lištičku na kufr. No. Tak uvidíme, jaký to bude fešák. No hele, až budou ty plasty v Raptoru ještě, budu mít zahrádku,
osvětlení. Polepy, co mám připravený. Ještě na to. Myslím si, že to bude pěkný fešák. Jsem na to zvědav. A jinak válečkoval jsem to touhle barvou z Bauhausu. Jasný jsem, to se nezaostřuje, nebo co? Hej. No prostě tahle. A zbyla mi jedna. Na 2 nátěry stačí jedna plechovka. 750. A to jsem tím ještě natíral kryty ze spoda. No, takže si myslím, že fešák. Jako na střechu jsem se vysral. Jelikož tam furt bude zahrádka, bude přikrytá. Jo, vidíš rozdíl? Tak na to kašlu, na tu střechu. Na to z vysoka kašlu. Takže takhle no. Náčiníčko. Jo, jedna padla no, na 2. Ale vyšlo to krásně. Tak, Sorenťák nám krásně uschnul. Jsem ho nastrojil znova, jo, pičoňky. No. Jde to. Nevypadá to vůbec zle. No samozřejmě si jdu hrát dál. A jdu rozhodovat, který polepy kam dám. Takže jdu na to. Ty to uvidí za pár vteřin, ale já si s tím asi nějakou práci dám ještě. Myslím si, že to není úplně marný. Ještě ten černý Raptor na ty plasty, tu zahrádku a je hotovej. Líbí se mi to. Musím se pochválit, povedlo se mi to. Bude zahrádka. Uděláš přednímu oknu, jestli chceš. No to bylo, jsem taky chtěl, ještě jestli to chceš tak dělat. Neválí se tam zbytek. Neválí. Ne. Jenom tady. Hej! Hej. Na zem. To je dobrá, píča. Předtím byla Alešova zahrádka, teď už se rýsuje moje. Vrchní velitel při pauze. No, fešanda natřená.
Jsem rád, že to mám za sebou. Natírat tu karysíť. To je dobrá chujovina. Jo, díry na pozičky. Na tyhle. Fajno. Bude tamhle za chvíli. Teda zítra až to uschne. A já vyrážím na cestu do Žatce pro rozvodovku. Takhle no. Ona je to jako v obráceně, jo. Leží teďka ta zahrádka, takže ona je vytvarovaná podle střechy auta. Podle těch hagusů vlastně. K těm bude přišroubovaná. No, vidět díry. Tady. Vrtnuto z obou stran na 4. Takže na 8 bude držet krásně. No, fešanda. No, tady někde. Ne, ukáž Tak, mi, kde je. pokračování, ať to k těm horám krásně sedí. Ten je moc tohle. Jdem dělat Raptora na plasty. V roce 2010 na co? Tady výřez na zpátečky na světla. Bacha, je tam taková debilní výstuha, která mě tam překvapila. Vůbec, to je bez klímy, vole. No, tady se chvíli, To už máme jeden záznam. 120 zmrdáno. Příprava dokončena. Tam něco visí. Zakryjem to ještě polí celý, to nemám zaprášený. A hlavně máme i zahrádku. To nejde, no. Detail, Aleši, detail, pořádně tam udělej detail. Já ti dám detail, to budeš čumět. To budeš předetailovaný úplně. To když šnorchlový zásek. No. Zalep si zrcátko, ty šnorchové záseků, vole. Něco myslíme. Jo. Jasný, v pohodě. No. No, kola dostali druhý nástřik. Fešáci. No, ale hlavně tady. Polský Raptor. Myslím si, že to look toho auta změnilo úplně neskutečně. Já jsem z toho nadšený. Zítra to hodím na kola, dolepím poslední nálepky
seats. I live in LA O, and I vidíte to v plný kráse. Then yeah, I got the swing with the club. Hole in one. Where I'm at, you need some drive, get a license. Or you get caught up downtown, way too enticing. Dark days, brighter lights in the night. Keep it cool, play it right, skip the bison. Kick it dope, getting into the end zone. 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 Darling, that's another hustle play. Vitamins, doing more than one a day. I just get it off the muscle. Gotta run it in.